Říká se mi to těžce, ale zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. To je tak strašně divný po 3 letech tohle opět říct. Možná si teď ptáte, nebo teda spíš určitě, co tady sakra odhalený natáčený webkamerou dělám. No, jako jak bych začal. Když jsem předčasně skončil s YouTubem, bylo to hlavně kvůli přípravě na střední a taky, že už jsem, nevím, necítil do toho chuť dál pokračovat, tak jsem se snažil věnovat jiným aktivitám. Tedy studoval jsem, cestoval hlavně po Evropě, prožíval nové zkušenosti a celkově si snažil užít prostě ten teenagerský život prostě během těch 3 let, co jsem tady nenatáčel. Ale během té doby, i co jsem aktivně jako nenatáčel na YouTube, tak jsem nějakých pár videí vydal. Jako například tady můžu zmínit tu parodii na Tomův Holokron. Jste na seznamu? Nejsem, ale můj přátel jo, možná i znáte. Franklin Grant, Jackson Brr. Sám Tom z toho jinak měl velkou radost, že jsem o něm takhle natočil takový propracovanější Star Wars příběh. Pak jste možná zaregistrovali, že jsem natočil ten školní projekt o drogách v Americe. Drogy. Kokain, heroin, marihuana, LSD, piko, alkohol. Vše to si jen vzpomenete. A Amerika je v tomhle ohledu nejpopulárnější. To jsme dostali za úkol, jako na školní projekt a přišla mi škoda, abych to nevydal na YouTube, tak jsem to tam prostě vydal. A taky samozřejmě, co jste asi nedávno zaregistrovali, tak jsem vydal ten záznam toho, kdy Moon přesáhl toho 1 milion odběratelů. Pome, je to tam. A paradoxně jsem se pak poté s Moonem setkal 28. října v Praze na jeho akci, kde ten 1 milion oslavil. Zdravím lidi, já vás tady zdravím z milionové oslavy tady Moona, jo, tady v Praze na Anděli. Tady vás mám pozdravit, tak čus. Jo, a s Rudličkou taky samozřejmě, jo, takže ahoj. Čus. Ale hlavně jsem si začal všímat, jak mi to natáčení opět chybí. Jakby chybí prostě dělat nějaké to video, které potom třeba i vydám a pak se třeba dočkám nějaké vazby od vás, většinou pozitivní, protože vy rádi jste sledovali moje videa a vždycky mě to pak hrozně moc potěšilo, zahřálo na srdíčku, jak mě chcete jako podpořit v té tvorbě. A hlavně pak třeba vidět i ty čísla, kolik lidí se na to podívá, kolika lidem se to třeba i potom líbí. A hlavně chybilo mi i něco předávat těm lidem, natáčet třeba nějaký content, který mě zajímá, ať už třeba na nějaký historický nebo zeměpisný témata, nebo poslední dobou i hodně politický, co se třeba děje ve světě, jo. To třeba mám v plánu třeba i jako takovou novinku zavést. No a co bude dál? Co budu dál natáčet? Tak jako první se můžete těšit na video o jednom státu v Evropě, ve kterém jsem byl a dokonce z hlavního města jsem natočil i odtud i takový vlog, takže já si myslím, že na tohle se určitě můžete těšit. Budu se snažit, aby to vyšlo i v listopadu už, ale znáte mě. Dál bych chtěl i rozjet ten content, na který jste byli i předtím zvyklí, takže očekajte nějaká tematická videa, nějaké kratší zajímavosti, je tam třeba i nějaký top 5 bych možná vydal, anebo občas třeba nějaká interaktivnější videa s webkou, třeba jako tohle. A tady trošku i důvod, proč jsem se odhalil. Já chci mít mezi vámi trošku větší interakci a tohle mi i umožní mít přístup k natáčení více druhů videí, kde se i můžu takhle ukazovat. Jen doufám, že mě potom nebudete stalkovat někde. A co se týče intenzity toho natáčení, tak já vám vůbec nic neslibuju. Nebudu říkat, jo, hele, každý týden jedno video, to asi nevíde. Možná tak, když něco natočím jednou za měsíc, tak budu aspoň rád, že to vyjde a já se moc omlouvám, ale ve svém životě mám i to studium, mám i nějaké další zájmy, takže já uvidím, jak to budu kombinovat a zvládat, nicméně chtěl bych se na to znovu zaměřit a aspoň třeba pár hodinek na to nějaký video si určitě vzít. A určitě, co mi nezapomeňte, i napsat třeba i to, jakou sérii bych měl oživit, protože během těch 3 let jsem zapomněl, co jsem vlastně všechno natáčel.
Takže budu jedině rád, když si třeba vzpomenete a napíšete mi, co bych měl znovu rozjet. No a jako z toho videa je určitě všechno. Já doufám, že tady ten návrat bude o něco smysluplnější, protože předtím jsem opět natáčel třeba nějaký jiný videa, kde jsem vlastně říkal, že se vracím, ale ve výsledku to k ničemu nevedlo a po tom videu jsem vlastně ani nic nevydal. Takže já doufám, že aspoň tohle z toho video k něčemu poslouží. Je točeno 3. listopadu 2023, což je přesně 6 let od toho, co jsem začal s tou přestávkou natáčet na YouTube. Takže třeba to opravdu k něčemu povede. No a na jak dlouho? Já nevím. Na měsíc? Na pár měsíců? Na půl roku? Na rok? Na vícero let? To asi uvidíme. A já doufám, že opět můžeme rozjet tady ten kanál a opět udělat z tohoto kanálu opět dobrou komunitu lidí, kteří se zajímají o zajímavosti z různého světa, případně i nějaká témata, co mě baví a budou snad i bavit i vás. Takže já se na to už hrozně moc těším, co vlastně přijde a co z tohohle kanálu vlastně vyjde i za videa, nebo i jak rozšíříme tu svou vlastní komunitu. Takže já děkuji, že jste se koukali, přeju moc všem krásný večer a zatím čau. Já se odhalil, tyjo. Já, tyjo, vado, já po 3 letech začal znovu natáčet. Já tomu nedokážu sám uvěřit, tyjo.